Svět pod hladinou moře a oceánu je mnohem větší a záhadnější, než by si mnozí z nás mohli myslet. V této sérii jsme se zatím podívali na způsoby, kterými se zvířata přizpůsobila přežití v chladných a temných hlubinách. Prozkoumali jsme ekosystémy této nelítostné říše a viděli jsme, jak komunity života lpí na jakémkoliv zdroji energie, který najdou, od průchodu přehřáté vody až po mršiny potopených velryb. Nyní je však čas ponořit se ještě hlouběji a objevit místo, kde je život zatlačen na své absolutní limity. Neboť na dně Tichého oceánu se mořské dno rozšiřuje do propasti zejících temnot. Ryby, které jakoby postrádaly obličej, rozlehlá pole bakterií a obři, připomínající život z jiné planety. Podívejme se blíže na skrytý svět Mariánského příkopu. Kapitola 1. Brána do podsvětí. Jak vznikl Mariánský příkop? Nechvalně známý Mariánský příkop sedí jako prohlubeň ve tvaru půlměsíce na dně Pacifiku. 2550 metrů dlouhá a 69 kilometrů široká zlomenina, která se řítí dolů do čistě černé prázdnoty. Na dně hostí nejhlubší známé místo na Zemi, hlubina Challengera, která se skrývá 11 033 metrů pod vlnami. Samotný příkop je jen jednou z částí globální sítě hlubokých jizev, které protínají dno oceánu. Vznikly procesem zvaným subdukce. V případě Mariánského příkopu byl západní okraj pacifické desky zasunut pod menší Mariánskou desku na západ, čím vznikla hluboká trhlina. Roztavený materiál pak stoupal vulkány poblíž příkopu a vybudoval nedaleké Mariánské ostrovy. Ve svém nejhlubším bodě se Mariánský příkop noří do málo prozkoumané zóny oceánu, zvaný Haladská zóna, pojmenován po říši Hades, podsvětí řecké mytologie. Vhodný titul pro místo, kde podmínky čisté temnoty, kyselé mrazivé vody, nedostatku potravy a nesmírného tlaku vytvářejí náročné prostředí pro přežití jakýchkoliv tvorů. Po většinu historie se věřilo, že je to mrtvá zóna bez jakéhokoliv života, nemožné hranice a prázdná prázdnota, nebezpečí, které by nikdy nemohl dosáhnout žádný člověk. Ale v 19. století se to všechno mělo změnit. Mariánské hlubiny byly poprvé prozkoumány v roce 1875, kdy posádka na palubě HMS Challenger ponořila zatížené sondážní lano přes bok plavidla a zjistila, že budou potřebovat mnohem delší lano. Vážně neočekávali, že tam bude tak hluboké místo, ale jeho nový objev upoutal pozornost ambiciozních, protože věděli, že to prostě nestačí a pár se jich odvážilo pustit až na dno. Kapitola 2. V honbě za propastí. V roce 1960, 85 let poté, co byl na této průkopnické cestě objeven Challenger Deep, se dva muži vydali dosáhnout dna. Jean Piccard a námořní poručík Don Walsh, chráněni pouze malou stísněnou ponorkou zvanou Thirst. Jejich 5hodinový sestup byl plný výzev. Tlak vody u dna byl téměř 1000krát větší než atmosférický tlak na hladině moře. Během cesty to způsobilo prasknutí okénka, což omezilo dobu strávenou na mořském dně na pouhých 20 minut. I v tak krátkém čase by to, co viděli, šokovalo celou vědeckou komunitu. Život. Byl tam život. Světlé krevety a platýsovité ryby spolu s tím, co popsali jako tmavě hnědý křemelinový sliz, který pokrýval mořské dno. Piccard tento okamžik vzrušeně popsal v knize o plavbě. V okamžiku byla odpověď, kterou biologové žádali po celá desetiletí. Mohl by život existovat v největších hlubinách oceánu? Mohl. Když se James Cameron v roce 2012 vydal po stopách Thirstu na palubě Deep Sea Challenger, uviděl také rozlehlé mikrobiální rohože, bizarně vyhlížející vláknité zhluky mikroorganismů žijících z chemikálí, z pozměněných hornin, 10 912 metrů dole ve světě bez slunce. Jsou to právě tyto bakterie, které podporují složitější tvory, protože bez slunečního světla se větší zvířata musí místo toho spoléhat na energii, produkovanou bakteriemi, podstupujícími chemosyntézu, což je mořský ekvivalent fotosyntézy. Kapitola 3. Objevy ve tmě. Mise Kaiko.
Záběry, které nyní vidíte, byly pořízeny bezpilotním japonským ponorným člunem jménem Kaiko v roce 1996. Po dosažení hloubky 10 897 metrů to znamenalo v té době nejhlubší ponor pro bezpilotní ponorku vůbec. Její cílem bylo odebrat vzorky bakterií z rohoží, které Pickard a Walls pozorovali téměř před 40 lety. Zjistili, že řada těchto bakteriálních druhů se jevila jako dobrovolně barofilní, což znamená, že se jim dařilo v prostředí pod vysokými tlaky, což dokazuje, že naše představa, že život může existovat pouze v mírnějších podmínkách, byla chybná. Ale v roce 1998 se Kaiko vrátila do Challenger Deep a narazila na složitější život. Hirondella gigas, gigantický druh korýše. Tento objev představoval trochu záhadu. Extrémní tlaky hlubokého moře způsobují, že uhličnan vápenatý, který tvoří schránky korýšů a mnoha mořských živočichů, se ve vodě rychleji rozpouští a jejich měkká těla jsou zranitelná. Korýši se jako takový obvykle nenacházejí hlouběji než v 5000 metrech. A přesto tady, v Kaikových světlech, byl obří amfipod, který si zachoval i svůj pevný exoskelet. Od té doby bylo zjištěno, že chrání své úlity pomocí hliníkového pancíře. Pomocí chemikálií ve svých střevech extrahují hliníkové jonty z bahna mořského dna, zatímco hledají potravu. Ve své roli zaujímají klíčovou roli v ekosystému. Fungují jako úklidová četa, která vlastní enzymy, které jsou schopny strávit i dřevo. V nedávné době zachytili vzdálené ponorky ještě více zvláštností okolo Mariánského příkopu. Mezi nejhojnější obyvatele patří holotrujanové. Mořské okurky, jako je pozoruhodné mořské prase s kruhem krmných chapadel, které používá k prosévání bahna a uchopení potravy. Někteří vědci se domnívají, že Pickardova miska byla ve skutečnosti mořská okurka, protože se má za to, že ryby nejsou schopny přežít tam, kde je tlak tak velký, že by rozpustil kosti všech obratlovců. Nejhlubším známým rybám se daří v hloubkách 8000 metrů, stále 2 kilometry nad hlubinou Challenger. Snailfish Mariana, neboli šnečí ryba, byl objevený v roce 2014, ale dostal vědecký název Pseudoliparis svirei, aby připomínal podporučíka Herberta Swirena z HMS Challenger. Ale hlemýždí a korýši nejsou jediní podivíni, kteří se v příkopu nacházejí. Gigantické xenophiofory, dorůstající do průměru 20 cm, přesto se skládají pouze z jediné buňky. Draví pláštěnci, zvaní mořští stříkanci, ukotvují svá těla ke stěnám kaňonů a čekají na procházející kořist, zatímco hlubinné sekery využívají bioluminescenci, aby splynuli s okolím. Zatímco byly zaznamenány pouze záblesky organismů z jiného světa, jejich hojnost ukazuje, že život si vždy najde způsob, jak přežít, i když čelí intenzivním výzvám života v srdci oceánského podsvětí. Závěr, musíme jít hlouběji. Navzdory všem expedicím a nahrávkám, které byly shromážděny, jsme teprve začali ponořovat konečky našich prstů do skrytého světa Mariánského příkopu. Je více než pravděpodobné, že na objevení čeká mnoho nových druhů, které nám pomohou poskládat pucle, jak mohou zvířata přežít v takových končinách. Výzkum mikroorganismů z Mariánského příkopu by mohl vést k zásadnímu průlomu v biomedicíně a biotechnologii a osvětlit příběh o vzniku života na planetě Zemi.